Takže na zdar všechny, nás vítám od vašeho gameplaye. Co je, vole, ty vypadáš jak DiCaprio. Teď jsem fakt zmatený, kde je kdo. Já jsem tady všechny v popelnici. Popeláš, vole. Svetuj se jak Max Payne. Ano, hned bych tě šukal. Lanovka do prdele. Čím na to ale vtíčí? Hej, ty vole, já ty hru nedám s tím. Já mám hlad, ale. Ty máš pořád hlad. Ve hře. Jo, tak to je. Kondeš, pane. To je bulldogu, bratr. Když máš velký batoh, tak ho máš prostě určitě plnej nějaký zlost. Když máš velký baťoch, tak to šel zase. To tě vyčíš. Je tam další. A co má? Nevím, ty vole, nic, nějaká čupka. Čupka je mrtvá, vole. Protože nechtějí nás nakrmit. Jeny. Skurvený, nic mi nedá. Teďko, mňam. Jsi debil. Sir, you have to leave the premises. It's on the fire. Sir, please.